Dobrý den, já se jmenuji Eva Švandová, řeknu vám tady něco o první pomoci, ale spíš nebudu mluvit já, budete taky mluvit vy. Vždycky, když se vás na něco zeptám, tak bych byla ráda, abyste mě odpověděli. I když si třeba nebudete jistý otázkou, ale stejně mě když tak odpovězte, bude to spíš takový náš dialog. Budu se vás ptát na různé věci, které byste už měli znát, ale třeba máte je někde zasunutý v hlavě v šuplíku. Takže začneme. Zeptám se vás, co byste dělali, když byste stáli někde ve frontě, v obchoďáku a najednou se sesunula za vámi paní. Co uděláte? A nechci slyšet, že ji překročíte. Oslovím ji, jestli se jí něco nestalo, nebo jestli je v pořádku prostě. Jak byste ho oslovovali? Šahli byste na toho člověka? Šahli byste na člověka, který se takhle tal? Ne, takže jako budete z dálky, z metru. Stalo se vám něco? Ano, přesně tak. Dotknete se, ale třeba jenom za rameno. Je vám něco? Jste v pořádku? Jo, kdybyste mluvili jen tak jakože do větru, tak třeba by si někdo mohl myslet, že mluvíte na někoho jiného. Ten člověk, která vám odpoví, co uděláte dál? Odpoví, no, je mě špatně. Ten člověk je bledý takový. Prosím? Ano, třeba mu dáte napít. A hlavně, co uděláte, tak dáte nohy nahoru. Jo, to je většinou dámy takhle omdlívají a stačí jenom dát nohy nahoru a hnedka. Proč? Protože se většinou z mozku sesune krev jako do noh. A jakmile se ten člověk sesune a vy mu dáte nohy nahoru, tak se ta krev nahrne zpátky do mozku a je mu téměř dobře. Tak co byste udělali teda v případě, že on nereaguje, člověk? Ta paní vám neodpoví. Zkontrolujeme základní životní pojištění. Ano. Jak je zkontrolujete a jaký jsou ty základní životní funkce? Dobře, dech máte pravdu. A co ostatní říkají na tep? Budeme kontrolovat člověka tep? Jo. To je sice, myslíte si to hezky, ale vemte si v situaci, kdy jste vystresovaný, že tam člověk leží, vy se mu snažíte pomoct, tak vám tak strašně buší srdce, že kdybyste na toho člověka šáhli, snažili se mu zmířit tep, vy budete slyšet jenom svůj tep. Svoje bušící srdce, jak jste nervózní, jak jste ve stresu. Takže na tep zapomeňte, pro vás jako pro lajky je důležitý, jestli člověk dýchá nebo nedýchá, tím se říďte, vždycky, jo. Když teda člověk nedýchá, co budete dělat? A jak to vůbec poznáte, že nedýchá? No třeba když se mu dá, nebo když si dáme ucho do jeho pusa, tak bychom to měli prakticky slyšet. Ještě, jak jinak, ještě pan Verzadu, jak ještě zjistíte, jestli člověk dýchá nebo nedýchá? Ano, to už tady říkala. To taky už říkala. Co ještě? Dá se to ještě podle zrcátka. Ano, podle zrcátka, ale málo kdo nosí u sebe zrcátko. Většina ženská. No, ano, ženy nosí u sebe zrcátka. Jak to znáte? Podle zrcátka. No, že to bude mírně orosené. No, přesně tak. Přeložíte ústům a k nosu zrcátko a jestli se bude odlišovat, jak ten člověk dýchá nebo nedýchá. Co teda uděláte, pokud ten člověk nedýchá? Prosím? No, tak jako můžete to zkusit, ale ještě taková jiná finta na to. Nevíte? Ten člověk může mít jenom zapadlý jazyk. Zapadlý jazyk to je, že jakoby vám kořen jazyka zapadne do krku. Ten člověk, protože tam není průchodná dýchací trubice, takže nedýchá. Ale je to vyloženě jenom zapadlý jazyk. A když uděláte jednu takovou úplně prostou věc, tak on se rozdýchá sám, pokud má jenom zapadlý jazyk. Co uděláte? Vydám ho. Otevřeme pusu. Otevřete pusu. A co ještě?
No, mohla byste vydávat jazyk, ale to nedoporučuju, protože ve chvíli třeba, kdyby ten člověk měl epilepsii a začal by vám křičet, jak by vám zkousnul prsty. A žvíkací svaly jsou hodně silný, tak by vás to asi hodně bolelo. Uděláte jinou věc a to, že teda otevřete pusu a zakloníte hlavu. Zkuste si sami zaklonit hlavu, otevřít pusu a zkuste něco říct, že to nejde, protože máte od patra. Protože máte jazyk vzdálený od patra. Tudíž, když máte zakloněnou hlavu a otevřená ústa, tak vám vzduch proudí. Jo, takže stačí jenom zaklonit hlavu, otevřít ústa. Pokud teda takhle zakloníte hlavu, otevřete ústa, budete se koukat na hrudník se zvedá, co uděláte? Řeknete, jo, dobrý, tak dýchá, tak naschle já si zaplatit ten nákup a dobrý. Má někdy nějaký nápad? Jako zkusíme něžně proudit. Ještě nějaký jiný nápad? Prosím. Malají studenou vodou. No, tak to by si myslím, že vemte si, kdybyste tam byla vy a někdo vás spolu studenou vodou, tak co byste na to říkala? Už si to představila. No, proplesknu. Co ostatní říkají na možnost proplesknutí? Jak říká slečna. Ale málo. Prosím. Jenom málo. No. Nedoporučuju to, protože že pokud ten člověk bude nějaký zmatený a vy ho takhle proplesknete, tak on aby se neprobudil a neproplesknul vás taky. Jo, takže to moc ne, nedoporučuji. Jiný nápad? Pokud ten člověk teda začne dýchat, tak s největší pravděpodobností začne za chvilku i komunikovat. Takže tudíž se ho zase zeptáte, jak jsme říkali předtím, je vám něco, je vám dobře, stalo se vám, chcete pomoct? A on vám řekne už, jestli chce pomoct nebo nechce pomoct. Co byste dělali v případě, že teda uděláte záklon hlavy, otevřete ústa a on člověk nedýchá? Pořád. Dýchání. A kromě dýchání budete dělat co ještě? Budete ho nafukovat tak balon jako člověka. No, masáž srdce, ano, přesně tak. Takovou masáž srdce, kde ji děláme? No. No, máte celou hrudní kost. No, tak. A kde by byla takový, kde si to určíte na člověku? Jako na konci žeber, že? Když byste na konci žeber dali dlaň a začali byste tady masírovat, tak tam blízko toho máte žaludek. Kdybyste začali stačovat žaludek, tak ten člověk by se vám taky mohl pozvracet. Což byste samozřejmě asi nechtěli, jo, abyste vám tam zvracel člověk, kterého zachraňujete. Takže jak si učíme místo pro masáž srdce? Máš někdo nějaký nápad? Takže buď to se říká ve středu hrudní kosti. Hrudní kost vám začíná tadyhle, když se nahmátnete. Tady a končí tadyhle právě, kde říkala slečna, jak jsem říkala, že tam už začíná žaludek. To je hrudní kost. Hrudní kost poznáte takhle ve středu, takže asi tady. Další možnost, jak si určit toto místo, je u mužů na spojnici bradavek. Tady máme muže, tak to můžeme taky. Pánové. Takže tady máme bradavky, takže tady by bylo to místo. Další, samozřejmě to nejde u žen. Další možnost, jak si určit toto místo je jakoby
když byste si spustili přímku od ramene ke konci žebrům, tady, a to samé na druhé straně, rameno, konce žebra. A tam, kde by se nám tyto dvě přímky střetly, tak tam byste začali masírovat. Dobře, teda víme, kde budeme masírovat, ale kolikrát budeme masírovat a jakým způsobem? 30krát. Masírovat 5krát. Asi. Ano, 30krát. Asi. Tak, co ostatní na to? Já myslím, že to jsou jen 2 vdechy. Ano, přesně tak. Ne 5krát dýchat, ale 2krát dýchat. Vždycky 2krát vdechnout, 30krát stlačit hrudník. Jak moc stlačíme ten hrudník? No, někdo říká málo, někdo hodně. Tak středně. Tak akorát. A to je jak asi? Měla by být ta komprese, to stlačení, by mělo být 5 cm. Kolik máme 5 cm? Asi taková. Jo, samozřejmě u dospělého mluvím o dospělém člověku. 5 cm byste měli stlačit hrudník. Pokud budete málo stlačovat hrudník, tak ta masáž srdce bude k ničemu, tak vůbec, tak tam jenom tak jako budete hopsat na něm a nic z toho nebude. Pokud budete zase hodně stlačovat ten hrudník, tak a teď teda vyčerpáte se, protože to je hodně namáhavé, a to 2, zlomí tomu žebra a moc teda nepomůžete člověku. Dobře, budete teda masírovat. Jak dlouho budete masírovat? Tak dokud nezačne dýchat, či ne? Ano, pokud nezačne teda dýchat, nebo pokud nezačne jevit známky teda nabití vědomí, kde ještě teda jako... Ano, než přijde pomoc, nebo ještě další možnost. No, ještě další možnost. Co vy? Zachraňujete, je to docela fyzicky náročný. Než nás někdo nevystřídá. Než vás třeba někdo nevystřídal, anebo když byste cítili, že byste byli úplně totálně vyčerpaní a už byste dále nemohli poskytovat první pomoc, tak taky můžete ukončit. Ale jindy ne. Když byste byli třeba někde v přírodě, někde na samotě, nikdo jiný by tam nebyl. A vy byste pořád měli vůli zachránit toho člověka, tak jako je nějaký časový údaj, kdybyste mohli ukončit. Ne. Až 30 minut. Ale ne, že bych vás chtěla podceňovat, ale to nevydržíte. Stačí třeba 10 minut a už jste sami dost vyčerpaní. Tak abychom pouze nemluvili, tak si vyzkoušíte na samotné paně tu samotnou masáž, kdo bude chtít. Tak i dýchání z úst do úst. Poprosím vás, abyste v tichosti se zvedli a udělali tady kolem mě půl kruh. Abychom to teda vzali od začátku. Mám zraněného, zopakujeme si to, co uděláme jako první. A ležícího člověka. Prosím? Zjistím, jestli dýchá. No, tak nejdřív. Co se... Ano, oslovíme. Halo, jste v pořádku, je vám dobře? Člověk neodpovídá. Pak teda, jak jste vyříkal, zjistím, jestli dýchá. Jak to zjistím? Jestli se mu hejbe hrudník. Ano. Jestli teda dýchá, náš zraněný nedýchá, co udělám dál? Tak masáž srdce nebo to dýchání z úst. Ale co jsem říkala, že předtím... Zaklonit tu hlavu. Ano, a otevřít pusu. Ano, přesně tak, nejdřív. Zakloníme hlavu, otevřeme ústa. A náš zraněný teda opět nedýchá. Takže co dál? Tak co ostatní na to? No, tak to umělý dýchání. Ano, umělé dýchání. Do nosu ne teda.
Jak budu provádět to umělé dýchání? No, zakloníme hlavu. Ano, přesně tak, máme zakloněnou hlavu, ty otevřená ústa. No a zacpeme. Ano, přesně tak. Zacpeme nos a ústy obemkneme ústa postiženého a foukneme. Kolik vzduchu bych měla fouknout? Jako takhle, nebo takhle. Kolik? Za to druhý. Jako zhluboka nádech a zhluboka výdech, jo. No tak, vemte si teda nevidím u vás nějakého, jako jo, chlapa, ale vemte si jiný obsah plic mám já, nebo tadyhle slečna, jiný obsah má plic prostě chlap, který má takováhle ramena. Takže vy jako ještě studenti byste měli se nadechnout, ne úplně zhluboka, ale tak jako normálně dýcháte, tak normálně si nadechnout a vydechnout. Protože kdybyste zhluboka nadechli a zhluboka vydechli, a pak zase zhluboka nadechli, zhluboka vydechli, tak se vám zatočí hlava, ale hned si vedle toho zraněného, jo. To by bylo... Takže to vaše hýbne. Ta vaše záchrana života by byla taková kontraproduktivní. Takže já se nadýchnu a vydechnu. Mám nějakou kontrolu, jestli dýchám dobře? Nezvedl se hrudník. Ano, přesně tak. Musí se zvednout hrudník. Pokud se vám nezvedá hrudník, tak je chyba buď to, že máte malý záklon hlavy, nebo máte málo zacpaný nos a vzduch vám uniká nosem, anebo prostě jenom málo dýcháte. Tak teďka, jestli jste se dobře koukali, tak se zvedl hrudník. Takže dvakrát dýchnu, co udělám potom? Dvakrát dýchnu, tak pak ano, 30krát stlačím hrudník. Jak jsme si říkali teda na spodnici bradavek nebo na křížení přímek z konce žeber a z začátku ramen, přiložím ruce. Jak budu přikládat ruce? Jednou rukou budu... Ano, takhle. Měli byste masírovat pouze tady tou hranou dlaně. Že když byste přiložili prsty, tak hrozí to, že tomu postiženému zlomíte žebra, tím, že budete tlačit i na ty prsty. Že zvednuté ruce. A abyste měli ještě větší sílu, tak právě přiložit druhou ruku a tlačit oběma rukama zároveň. Říkali jsme si 5 cm. To já si myslím, že by mohlo být asi takhle. Vidíte mě všichni. Nezlomíte to, fakt jako máte pružná žebra. Takže komprese zhruba takhle 5 cm. Nejčastější chyby, co se zachránci dopouštějí, takže nemají ramena nad tím zraněným. Takže masírují takhle a ono to nejde. Jo, pokud budete mít ramena nad tím zraněným, tak vám to půjde o hodně jednodušejc. A nenadřete se tolik. Takže 30krát stlačím. Ještě jakou frekvencí? Rychle. No tak rychle může být tohle. A pro někoho může být rychle tohle. Takže jak asi? Říká se 100 za minutu. Ano, říká se 100 za minutu. Ale poznáte, jaká je frekvence 100 za minutu? No. Budeme si počítat. Ne. Je taková mimotechnická pomůcka, že kdybyste si zpívali rolničky koledu, tak je to ten samý rytmus. Ale prosím vás, když tak jako, když budete zachraňovat, tak nespívejte si to nahlas, aby vás ještě neodvezli na psychiatrii. Jo, takže začnou masírovat 30krát. Tak já to nebudu dělat všechno, byste se taky vystřídali. Takže budu masírovat srdce, co potom? Jak jsem říkala, jednou teda odmasíruju a pak zase dýchat a zase masírovat. Mění se tento poměr 30:2, když jsou 2 zachránci? No. Nemění. Můžu vás tam být 10, ale vždy 30 stlačení, 2 vdechy. Tak teďka poprosím
někoho, kdo si to bude zkusit? Nenutím vás, abyste dýchali do pany, protože někomu se to může echtovat, hnusit, dýchat do pany, takže vás nenutím dýchat do pany, ale chtěla bych, abyste si zkusili aspoň to stlačování hrudníku. Takže kdo půjde? Mám vás vedle? Tak pán, červené půjde. Jo, do toho. Po vás chci, abyste mě ukázal zákon z hlavy. Jak byste udělal? Ano, přesně tak. Tak, stlačování hrudníků, kde budete stlačovat? No, že tam je... Protože tam už je špinavé místo, ale jak byste si to jinak učil? Přímky od ramena. Žebru. Dobře, tak zkuste. Tak a zkuste 30krát stlačit a počítejte si to. Nejste 29, ne? No to je jedno. To už je jedno. Pak byste teda dýchnout. Další, byste bude zkusit. Co když je to nějaký špinavý bezdomovec nebo feťák? Tak jestli musíte stlačovat hrudník, se ptáte. Ne, na jako... dýchání. Jo. Dobrá otázka. Právě pokud člověk bude nějak pozvracený, nebo jak vy říkáte, bude to nějaký bezdomovec, bude se vám hnusit dýchat do něj, tak jakoby dýchání nemusíte poskytovat dýchání z úst do úst. Stačí jenom pro záchranu toho člověka, stačí, abyste masírovali hrudník. Jo? Protože v oběhu máte tolik kyslíku, že když byste jenom stlačovali hrudník, tak to stačí, aby se vám prokrvil mozek a abyste zachránili toho člověka, takže nemusíte. To samé, pokud ten člověk, budete u nějaké nehody dopravní a ten člověk bude mít nějaké strašné poranění v oblasti obličeje nebo bude mít třeba krev z úst, tak to já bych taky nedýchala. Jo, samozřejmě může se vám udělat zle i při tomhle. Takže nemusíte. V zákonu je poskytování první pomoci i to, že zavoláte záchrannou službu. Třeba u autonehody. Třeba pokud se cítíte u autonehody, pokud se cítíte být ohrožení, že třeba máte strach, že tam vytéká benzín, nebo že by auto mohlo explodovat nebo schořet, tak nemusíte chodit a zachraňovat toho člověka, vytahovat lidi z auta, nebo se jim snažit jako pomoct, i když se cítíte být ohroženi na životě. Takže stačí jenom zavolat záchrannou službu. To je dobrá otázka. A jak se vraťme k tomu masírování. Kdo si to ještě bude zkusit? No, vejce se otačíte. Tak chcete dýchat? Tak, výborně. Ale na první dvě stlačení udělal jste nějakou chybu. Ostatní viděli tu chybu? Prsty jste měla položený na hrudníku toho zachraňovaného a on udělal toto. Myslíte, že bych takhle někoho zachránila? To vypadá blbě. Vypadá to hloupě a je to teda kontraproduktivní, protože vy, abyste měli sílu stlačit ten hrudník, tak musíte mít napnutý lokty. A jak jsem říkala, musíte být ramenama nad tím zachraňovaným. Tak další si to bude zkusit. No, tak. Jo, ale zrovna teda na zachraňovaném pečítem, na jeho nohách. No, zkuste to takhle udělat 30krát, to jak jste si dal takhle. 30krát musí. No 30krát stačí. Tak, tak tomu asi popsáte na tom hrudníku. No, co myslíte ostatní? A Fitna teda neměl
měl zaklenuté prsty a to je potom nebezpečí, že si tam takhle budou točit ruce na sobě. A hlavně vy jste dělal taky toto, takhle, jste tam hopsal. Poskytování první pomoci není trampolína, takže abyste nedělali tohle, tak to určitě zlomíte, buď to hrudní kost, anebo žebra. Vždycky, abyste měli tu hranu dlaně na tom zachraňovaným a jenom stlačovali. Tak, další. Bylo 25. Jedno. Tak, poslední, kdo si to bude zkusit. Pojď, budeš slavná. Ježišečku Maria. No. Jen malouš. Tak, jenom jedna připomínka, když teda si zaklesnete ruce do sebe, takhle ty prsty pořád musí být nahoře, nesmějí být takhle na hrudníku, když jste měla takhle. Jo. A potom ta plocha, kterou vy masírujete, tak se mění takhle na celou tu pěst, což nemůžete, musíte jenom takhle tou hranou. Proto máte i jakoby zaklesnuté prsty mezi sebe a zvednuté je hlavně máte mít. Dobře, vraťte se prosím do lavy. Tak, teďka se tam máte nějaké otázky, vám všechno jasný, co se týče resuscitace? Teďka zachránil člověka. A co když ten člověk bude mít něco z páteří? Tím základem neuděláme nic? Ano, to je dobrá otázka, co ostatní na to? Zopakuji otázku. Slečna se ptala, co když bude mít něco z páteří. Člověk. Budu zaklánět hlavu. Ano, další otázka na to. Jak poznám, že má člověk poranění páteře? No tak to Ano, přesně tak. Pokud nemáte nějakou zobrazovací metodu, tak jakoby nepoznáte, jestli člověk má zlomenou páteř nebo ne. Ale můžete to předpokládat, že by mohl mít něco z páteří, že by mohl mít tu páteř nějak poškozenou. A to je většinou v případech, kdy třeba ten člověk spadne z velké výšky, nebo třeba v autě, kdy následuje ten nárez a záklon hlavy. A tam vždycky musíte předpokládat, že to poranění páteře tam je. Co byste teda dělali? Předpokládáte teda, že tam nějaké poranění páteře je. Budu zaklánět hlavu, nebudu. Ne. Nebudete zaklánět hlavu. Ano. Nebudete přímo zaklánět hlavu, ale vždy musíte jakoby otevřít ústa. Zaklánět hlavu, že byste ji zakláněli takhle, to nebudete. Ale mírným tahem stejně můžete zvednout bradu. Mírným tahem. Ale že to nemůže být úplně dozadu. Nějaká další otázka? Když má nějak poraněný ten hrudník, z toho místě třeba Kde máte masírovat, jo? Tak pokud má takhle zraněný hrudník, tak zase vy to nepoznáte, jakoby. Že třeba poznáte, pokud bude mít třeba poraněná žebra, že když budete masírovat, takže to tak jako bude divně křupat. Ale vždy si jakoby musíte říct priority. Pokud vy nebudete masírovat, pokud nebudete pumpovat se srdcem, přežije ten člověk? Nepřežije. Takže pro vás je důležité to stlačovat hrudník, snažit se mu pomoct, honit krev, jakoby pumpovat se srdcem. To, že má zlomená žebra, tak to si potom vyléčí, ale že mu neposkytnete první pomoc a než začnete pumpovat se srdcem, tak on zemře. Tak nějaké další otázky? Takže jestli nemáte nějaké další otázky, tak bych se s váma rozloučila. Děkuji vám za pozornost a přeju vám, abyste se do situací, kdy budete poskytovat první pomoc, jste se dostávali co nejméně.